Dobrý den, toto je ukázka, jak nahrát přes Ctrl VTV, komentář k příkladu. Tak tady promítnu UIS, aby šlo vidět, že jsou přihlášený a aby bylo jasné, kdo mluví. A tady splním ten úkol, který jsem měl předepsaný, to znamená, mám vysvětlit, proč dvourozměrná nestacionární rovnice se zdroji v izotropním materiálu, který je nehomogenní a má nelineární materiálovou odezvu, vypadá tak, jak tady tvrdím. Budu ukazovat myší, budu k tomu mluvit a to, že je nestacionární, znamená, že tam nechám tu derivaci podle času, čili ta zůstala. To, že tam zůstávají zdroje, znamená, že tam nechám tu sigmu. To, že je dvourozměrná, znamená, že tam budu uvažovat jenom dvě souřadnice, první dvě x a y. To, že je ten materiál izotropní, tak to zohledním tak, že ta materiálová konstanta bude v obou směrech stejná. Čili tady to k bude stejný, nebude mít index x, y, jak u obecné rovnice. A to, že ten materiál může být nehomogenní, anebo může mít nelineární materiálovou odezvu, nebo obojí, tak to zohledním v tom, že už tady s tímto dál nebudu nic dělat. Kdyby byl homogenní a měl lineární materiálovou odezvu, tak tu konstantu vytáhnu ven a byla by tady k krát druhá derivace podle x, k krát druhá derivace podle y. Teď to nahrávání zastavím, zkontroluji si, že je přiměřeně krátký. Až to zastavím, tak si poslechnu, jestli je to srozumitelný, kriticky zhodnotím, jestli je všechno v pořádku, jestli je to odevzdatelné a odevzdám podle instrukcí.